Takže Marechal s námi, přátelé. S Nikolkou jsme zprovoznili. Ahoj Nikolko, zamávej. Ahoj. Ahoj lidi, vy řekni. Ahoj Marechaláčci. S Nikolkou jsme už zprovoznili sekačku, tu jíte přišlo jaro, tady v těch 750 metrech ho máme trochu díl, ale už to bylo potřeba, protože sekačička potřebuje, tady má svůj garáž, tam se nabíjí, sekačička potřebuje, aby už sekala. Jo, takže tady jsme ohraničili drát, já nevím, jestli ho tady někde uvidíte. Hleďte se, tadyhle je vidět. Tadyhle někde nám není vidíte. Takhle běží drát kolem stromečků, kolem všeho, tadyhle, podívejte. Aby se prostě sekačka nenabourala. Takže ona je schopná potom, Nikolka tady nechal teďko zrovna míček. Jo, a ona je schopná to objet, narazit a tak dále, ale je lepší jí to vytýčit tak, aby nemusela narážet. Můžete si tam dát i jakoby překlad, kolik chcete, aby ta sekačka centimetrů přesekávala. Že ona není úplně dobrý, ani s normální sekačkou, když sekáte, ničíte ten motor, abyste sekali celý záběr, celou šířku, jeďte vždycky půlku. Ono to pak líp vyhazuje, nahází vám to do toho košíku daleko hutnějc a vy pak nemáte problém s tím, že sekačka trpí, protože jako celý záběr ty sekačky, hold, budete chodit o dvakrát tak víc, no ale pravda je, že to můžete vzít hned to můžete vzít jakoby na tu nejnižší, co je potřeba. Takže nejezděte tak, že jako pás vedle pásu, ale překrývejte půlku sekačky, jeďte po půlkou sekačky po tom, co už je posečený, to je moje rada. Nic by se nemělo v podstatě huntovat naplno. Taky jsem to dělával a pak člověk se hrozně diví a je naštvaný, že sekačka odešla za 2 roky a podobně, ale někdy ty sekačky pošleme do tak vysoké trávy, že udělejte to tak, že prostě pošlete, když je to vysoký, tak to udělejte normálně, že dejte nejvyšší sečení, celý to posečte a třeba druhý den sekejte zase jinak šikmo, tahle ta sekačka umí sekat takhle, pak si ji naprogramujou, že seče takhle. To znamená, je to prostě úžasný, že ono to vlastně není, nepolehá, není to vlastně v problému. Takže není proč se toho bát, není proč si koupit za stejnou cenu jako traktoru, si koupit takovouhle sekačku, nesmrdět s benzínem po zahradě, ona si to dělá všechno sama, jak potřebuje a vy máte klid, můžete se na ní koukat, je to docela i taková meditační záležitost. Vidíte teďko třeba, protože je horko, tak ona chviličku vypne, jo? A teď jí to asi zahlásilo, hele, jdi se nabít, máš malý nabití, malou voltáž, takže ona se natočí a zajede si do boxu. Pokud to teda chápu. Ne, přejela si tam na tom druhé, vidíte, takže ten program s ní cvičí, on ji prostě naprogramuje a tam mám vlastně od toho rohu betonu k tomu stromu mám ovál udělaný drátem. Takže ona vlastně seče tady a pak musí to obejít a seče tady. Ona nepřejede takhle přes, protože já bych jinak neobešel, musí to být furt uzavřený okruh, takže já dojdu ke stromu a vracím se při tom drátu zpátky, zase jedu tam a od toho chodničku zase ke stromu, obejdu a zase při něm zpátky a takhle pokládám ten drát. Takže ona, nikdy se jí nestane, že by tady přejela. Ona se musí zastavit, protože tady vede drát. Jo? Ale tím máte krásně obešlou celou tu zahradu a máte to v pohodě. Ona si takhle odpočine, nikdo ji nenutí, kdy co jak. Baterka se zase jakoby zase oživí, by se dalo říct. No a jede si zase dál, takže přátelé, Marechal s vámi a se mnou a všechno bude, jak má být. Panely už jsou nasvíceny, ale já ještě nezapojil, takže je to takové malinko mrhání, ale zase těm tujím, tam teď dělám pěkný chlad. Ono to je docela fofr. Fofr, co se týče toho sluníčka. Takže já vám děkuji a já za chvilku už mám v 1 hodinu zase službu, už nějaký lidičky zase volali, že miminko má špatný kyčle a podobné věci. Takže musím se věnovat hlavně tomuhle, proto jsem se sem narodil, ale rád s vámi budu fungovat i v těchto sférách.
když se na něco ptáte z těch aut, tak to napište do veřejného, ať to vidíme. Natočte video, pošlete to, co potřebujete odpovědět. A já to dám na sem na to a odpovím takhle všem, že už se potom další tři nemusí ptát, takže Marechal s vámi. Díky, že mi šetříte čas.